Přeji vám krásný víkend. I když docela náročný, ten úplně k nám dává zabrat a musím říct, že jsem docela nevyspalá, rozhozená a není to vůbec nic moc. A tak mě spíš, než popisovat ten víkend, přišlo na mysl vytáhnout si kartičky na to, čím se podpořit. Pokud tento víkend budeme pociťovat nepříjemný tlak, nespavost, nepohodu nebo takovou tíseň a myšlenky, které s realitou možná nemají mnoho co společného, na druhou stranu zase v nás tohle všechno vytahuje třeba i něco, co jsme zametali pod koberec. A ten pohled na to nemusí být vždycky úplně příjemný. Ale stejně, jako jsem říkala v těch článcích o rybím úplňku, asi není vhodná doba to řešit. Je dobré si to uvědomit, ale radši to neřešit. A tenhle čas není lehký a pro víkend se mi to ukazuje zdůraznění tématu rozhodnutí se o budoucnosti. To na nás bude tlačit. A tak nebudu asi popisovat to negativní, co takový tlak dokáže udělat v hlavě, jaké přinést noční sny, protože bych se z černých popisů asi nevymotala. Ale přijde mi důležité říct, že to všechno, co víkend nese, stojí na těch kartách jakoby na místě. Nehýbe se to. Je to úplně statická energie. Je tady i mlha, mraky, nelze se hnout kupředu, protože není kam. A když už bychom chtěli, tak vstupujeme tou nohou do prázdna, případně do chyby nebo do neznáma. A nějak nemám pocit, že by to pro nás mělo pozitivní efekt. Tak radši stát na tom místě a dobře se dívat. Takže rozhodně není moudré nechat se dotlačit těmi myšlenkami nebo tím tlakem někam, kde budeme v afektu něco ukončovat, definitivně uklízet. Když dám příklad, tak třeba nedoporučuji generální úklid čehokoliv, protože cokoliv dneska nebo o víkendu vyhodíte do popelnice, to budete možná už v pondělí schánět. Tou podporující kartou tady je páže pentaklů, takže je dobré si tedy uvědomit, že o víkendu opravdu nikam nespěcháme, že jsme v něčem noví, že se nějak obrodíme v tom víkendu, řekla bych. Nebo najdeme svoje silné stránky skrze to, že uvidíme ty slabé. A to, co se děje kolem nás, co cítíme, tak to berme jako defilé čehosi v nás. Minulosti, budoucnosti, strachu. Něčeho, co nám říká naše duše. A ten film, byť by byl třeba sebezmatenější, si sám sedne v následujících dnech na své místo. Sám se pořeší. Rozhodně v tom nejsme sami a pokud třeba řešíte nějaké vztahy nebo něco, kde ta nepohoda závisí přímo na tom, že někdo druhý mi činí nepohodu tím, že je takový nebo makový, tak je tam jistá šance, že i ten druhý prochází něčím podobným a že si něco uvědomí. A pak se vám třeba vrátí s nějakým zralejším rozhodnutím. Chyťme se všeho, co máme v tuhle chvíli k dispozici a co je pevně usazeno. Zaměřme se na ta rozhodnutí nebo záměry, na kterých pracujeme. Vraťme se k takové té hodinářské práci na svém životě a na něčem, co se nekýve v tenhle čas. Všechno, co chcete rozvíjet dál, svoje zkušenosti můžeme využít i v té roli toho pozorovatele. A to všechno nám může pomoci překlenout toto období neklidu, tak nějak v klidu. A následně se možná hodně pogratulujete, že jste nic nikde neukončili, nevyhodili, nebo nezničili. Dá se říct, že podporou je pro nás v tento čas jakákoliv drobná, neviditelná, poctivá práce na něčem, co pro nás hodně znamená. Investování do sebe, do své budoucnosti, do svého dobrého pocitu, do toho vyrovnávání a uspokojování těch potřeb duše, která teď křičí a vyžaduje, tak alespoň tam, kde ji můžete uspokojit nějak pozitivně, tak tam to udělejte. A já vám přeju co nejklidnější víkend, ačkoliv tuším, že ta sobotní pohoda zítra
nebude o nic klidnější. Ale uvidíme. Třeba ano.